2, 1, teď. A 20krát, jo? Svoboda, dělej. Dobrý, takže Svoboda to dělá 3krát za sebou. Tak přidej. A já tak já nevím, kolik mám. Si to počítej. 8, 9, 10, 12, 7, 13, 14, 15, 16. Dělej, René, už to skáže. Další. Běž, klavici. To nejde. Nejsi tam hlavu. 20! Můžeš, jakmile se dotkne, ne dole! Jo, ne, a jakmile doběhne zpátky? 14, 15, 10, 2, 2. Dělej, ještě 3. 18, 5, 19, 6, 20, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115, 116, 117, 118, 119, 120, 121, 122, 123, 124, 125, 126, 127, 128, 129, 130, 131
Majdo, čas vypršel. Martine, dole jdeme ještě jednou. To už jsou poslední? Ne, ještě. A od vás už byli všichni? Slovej, dáme ještě jednou, ne? My máme náskok. 15. 16. Bravo, musíte dohnat, ty vole. 17. 18. 12. 20. 20. 20. Hej, ať se jde taky. Dostává to bude další kolo, první. No co, ale ještě nebyl, musí jít, vole. Musí to dokončit. Musí dokončit. Na co? Protože nás majde poprosila na hru, ne? Jako jednu pálka vidět. No tak nemůže počkat, až to dohrajem? Nebo ať si budeme mít, ne? 4. Nebudeš mít pálka. Bacha, kluci, běžte dál. On je nebezpečný. Ale nemáš ani 6. Co? Musíš dát tu tyč na zem. 8. 9. 3, co? Slavič se už ti! Už běž! A 15!